Slohová práce českého jazyka, příběh otce Vávry. Zvoneček Jan, Pavlovic Milan. První A. Takže, já a můj otec Vávra jsme se těšili na houby. Po chvíli vyjdeme a otec Vávra vyndá řízek. Prý je to druhý oběd. Potom jsme vešli do malých břízek, kde prý rostou bodláky. Otec Vávra se o tom hned přesvědčil. Zamotal se hned do prvního bodláku. Za chvíli mu začala rudnout hlava. Myslel jsem, že si hraje na potápěče. Po chvíli se otec Vávra vysvobodil a vyšli jsme do borového lesa. Šli jsme po měkkém rozbláceném zeleném mechu. Otec Vávra si toho všiml později, až když už měl své oblíbené holinky s delfínem úplně od sraček. Huby bylo hodně a prvního ždíbka jsem našel já. Náš otec Vávra zná tenhle les jako své holinky s delfínem, ale tentokrát to pěkně postral. A jak jsme tak šli a já stále nacházel hříbky, zatímco otec Vávra stále žral řízky. Jak jsme byli oba v tranzu, já zub, on z řízků, tak jsme ani nevnímali, co se děje kolem. Náhle jsme byli oba pokryt ve sračkách. A potom vidíme neznámou krajinu. Lel jsem si na zem a řekl jsem, zabloudili jsme. Otec Vávra si nasral do kalhot. To byly ty řízky, řekl jsem. Turistické značky nás vedly stále hloubš do lesa. Otec Vávra se začínal bát. Právě v tu chvíli začalo chcát a padat kroupy. Vítr prudce házel s otcem Vávrou. Když se konečně vítr uklidnil, otec Vávra mohl slízt ze stromu. Příroda se začala vracet do starých kolejí. Otci Vávrovi se znovu zachtělo strát. Na blankitnou oblohu vyjelo ve zlatém kočáře zlatovlasé slunce. Otec Vávra se začal nepředstavitelně potit. Po dlouze propocené cestě se spoza stromu vyskočil pan Hajný, který chtěl otce Vávru, když mu zral na paty. Pak jsme se pana Hajného chtěli optat na cestu domů. Ten nás poslal do prdele se slovy, že mu otec Vávra posral na paty. Vůbec nám to nevadilo, hlavně, že se otec Vávra vysral. Byli jsme trochu zmatení, ale domů jsme došli. Otec Vávra navrhl, že by mohly být k večeři řízky. Jo.